První říjnový víkend bychom si ještě mohli užít s příjemnými denními teplotami, pak nás ale čeká ochlazení. Na sobotu slibují meteorologové polojasno až skoro jasno, zpočátku místy nízkou oblačnost. Nejnižší noční teploty 11 až 7 stupňů Celsia, nejvyšší denní vystoupí na 16 až 20 stupňů Celsia. Podobný ráz počasí můžeme očekávat i v neděli. V sobotu ráno by měl být průjezd po dálnici D1 už bez omezení. Téměř 9 kilometrů dálnice D1 v úseku Koberovice-Humpolec zahrnovalo kompletní výměnu povrchu vozovky, práce ve středním dělicím pásu, výměnu dvou mostů a rekonstrukci dvou dálničních mostů. Modernizovaly se také dvě odpočívky. Stále ještě pokračují dokončovací práce mimo těleso dálnice i na odpočívce Speřice. V nemocnici v Havlíčkově Brodě prochází výraznými úpravami lůžkové oddělení gynekologie. První část už je hotová a slouží pacientkám, další se realizuje. Právě tady na gynekologii například jsme upravili pokoje tím, že jsme dovybavili a upravili nové sociální zázemí, abychom více vyšli vstříc tím hygienickým podmínkám. S osazením zařizovacích předmětů souvisí napojení na instalace, vodovod a kanalizaci. Bude také doplněna silnoproudá a slaboproudá elektroinstalace, světelné a zásuvkové rozvody a budou osazena nová světla. Sociální zařízení budou vzduchotechnicky odvětrávána. V hlavní lůžkové budově se nyní budou zdravotníci i pacienti pohybovat daleko snáze i díky dalším změnám. Tyto stavební úpravy se týkají celé řady dalších oddělení, například oddělení ARA a tak dále, ale třeba i těch veřejných prostor. Například jsme pořídili otevírací dveře bezdotykové, čiliž v čekárnách a v hlavní lůžkové budově v tom spodním traktu procházejí pacienti bez toho, aniž by museli brát zakliku. My jsme dlouhodobě už považovali ty dveře, které musí být bezpečnostní, poměrně za těžké a pro některé pacienty ta manipulace byla velice náročná. A rozhodli jsme se právě zainvestovat do toho, že ty dveře jsou na fotobuňku a otevírají se zcela sami. První dětští čtenáři se do nového oddělení knihovny v Humpolci mohou těšit už za měsíc, v pondělí 1. listopadu odpoledne. Knihovna pro ně od 13 hodin připravila bohatý program. Užijí si ukázky nových her i knížek, poslechnou si předčítání nebo poznají čtenářský klubík. Samozřejmostí je den otevřených dveří a prohlídka celého zázemí. Dospělí určitě přivítají zajímavou přednášku o historii knihovny v Humpolci. Třešticích přichystali na 3. října sraz traktorů Zetor. Obec a místní dobrovolní hasiči slibují bohatý program. Na návsi bude ten den rušno už od 10 hodin. V 14:30 odpoledne je na programu slavnostní výjížďka traktorů a soutěž o nejhezčí stroj. Podle organizátorů je k setkání registrováno 95 traktorů. Letos by prý měly dorazit na sraz i modely Zetor 15, vyrobené v roce 1947. Navíc značka Zetor letos slaví 75. výročí existence.